Podcast Marketingová hrana propojuje témata marketingu, budování zaměstnavatelské značky, lidských zdrojů a všeho, co s tím souvisí. Poslechem získáte přístup k inspirativním příběhům, názorům a příkladům z praxe, které vám pomohou být v těchto oblastech úspěšní. Moderuje Kateřina Močáriová. www.močariova.cz. Hezký den a vítejte u podcastu Marketingová hrana. Právě přede mnou sedí Hannah Evans, která mi poví, a vám taky samozřejmě, její pracovní i životní příběh. Jsem na to moc zvědavá a Hanko, děkuji, že si přijala mé pozvání a vítej. Děkuji za pozvání, Katko. Možná nás poslouchá skupina posluchačů, která tvůj příběh nezná. Kdo je Hannah Evans? Hannah Evans má asi hodně zajímavý příběh, který začal v Ostravě, když se tady narodila a v nějakých svojich 18 letech poprvé odjela vlastně do Německa, protože se chtěla naučit němčinu a když přijela do Hamburku, tak pro ní bylo velice složité komukoliv rozumět, protože ty dialekty jsou opravdu jiné, než to, co jsme se učili ve škole a pro ní první týden asi v Německu byl totální propadák, kdy stála a nevěděla prostě, co má vůbec říct a němčina pro ní bylo asi něco takového, jako úplně něco nového, i když to studovala 8 let, vlastně na střední škole i na základní škole. A tím začal takový ten můj dlouhodobý nebo začáteční příběh vlastně z jazyky. A potom pracovala jsem také v Paláci kultury a sportu, dělala jsem tam sekretářku panu řediteli a začal takový velikánský příběh toho, že jsme měli kapelu, která byla z Edinburgh. Byl to Ian Anderson a Joshua Tal. A tady tento úžasný hudebník se mnou chtěl bavit. Akorát, že já jsem angličtinu vůbec neuměla. Měla jsem asi 3 slova. A tenkrát jsem vlastně si řekla, no já se to musím naučit. Protože strašně nerada jsem v situaci, že něco neumím, že něco nevím a mám tady tyto tendence vlastně se to naučit. A asi jako malé dítě jsem se to chtěla naučit velice rychle. Což jsem přišla za svým šéfem, který mi tenkrát říká, ty se chceš naučit angličtinu, tak tě dáme do kurzu. Já říkám, ty podívej, já jsem se učila němčinu 8 let a když jsem přijela do Německa, tak jsem stejně lidem nerozuměla, takže já tam pojedu. On říká, ty neumíš vůbec anglicky. Já říkám, to nevadí, já se to naučím. Takže jsem odjela do Anglie ze svojí slovní zásobou asi 20 slov, které jsem se naučila na cestě v autobuse. Jsem se stala au pair a dostala jsem 4letého pana učitele, který byl úplně úžasný. Tady ten malý chlapeček, který byl třetí dítě, měl zájem o to s někým komunikovat, protože starší děti byly v pubertě a ty se s ním moc bavit nechtěli. Takže pro mě to byl takový vztah, který byl velice vyrovnaný. Já jsem se chtěla něco učit, on chtěl mít zábavu. Tím pádem já jsem se, myslím, za 3 měsíce naučila angličtinu asi na té úrovni, kterou mám teď. Což bylo zase dlouhými večery píle tím, že jsem opravdu se učila ty slovíčka, že jsem se učila slovní spojení a gramatiku. No a pak jsem se známila se svým manželem současným, které už mám 30 let. A začal druhý příběh a to, že jsem začala pracovat v Anglii pro různé firmy. Tou první vlastně byla obrovská firma Motorola, kde jsem postupem času se dostala na šéfku oddělení financí a vedla jsem týmy, které tenkrát dělala transformaci vlastně Anglie a transformaci Irska plus ještě jsme měli Izrael. Což začal vlastně můj korporátní život, když to vezmu tady v tomhle, a který mě uchvátil v podstatě některými věcmi, i když asi je to pro tebe, Katko, hodně nepředstavitelné, ale já jsem fungovala v mojí době, že vzkazy chodily faxem. Veškeré faktury, které jsme dostávali, se balily do obálek, byly tištěné a veškeré informace, které jsme chtěli zjišťovat, bylo celkem složité. Takže beru, že
jako současný, jako ten celkový vývoj těch 30 let je úplně někde jinde a pomáhá to v podstatě nám všem mít veškeré informace rychle, velice přesné informace, pokud se zeptáme ty přesné otázky. Po nějakých 14 nebo 15 letech v Anglii se můj manžel rozhodl, že se mu hrozně líbí Česká republika, tak už se 7letým synem jsme se přestěhovali do Ostravy, do mého rodného města, kde já jsem byla strašně ráda, že zase jsem se svými kamarádkama vlastně ze střední školy, kde jsem byla úplně nejšťastnější, že jsem zase s rodinou, že je to něco jiného prostě a toto mě navedlo k tomu, že jsem stavila dům. Po dostavbě domu jsem začala pracovat pro HSBC, která byla velká korporátní firma a bylo to zase to prostředí, které mi bylo blízké. HSBC měla podobnou strukturu, na kterou jsem byla vlastně zvyklá z Motorola a začala jsem pracovat na finančním oddělení, dělala jsem finančního kontrolera a toto zase mi ukázalo to jiné prostředí. To menší prostředí té České republiky, protože já jsem byla zvyklá pracovat v podstatě spíše s evropskými zeměmi a najednou jsem se vrátila zpátky do prostředí, které bylo více české, více slovenské a vlastně podporovali jsme tady tyto země, což zase vyústilo v to, že jsem získala zkušenosti z nějakého jiného prostředí v té České republice. Když se podívám zase na ten svůj příběh, tam byl další část, když HSBC v Ostravě se zavíralo, tak jsme všichni dostali možnost, že můžeme se přestěhovat do Krakova. Díky tomu, že vlastně jsem měla v té době 10leté dítě, které už bylo v podstatě podruhé vyňato ze svého prostředí, tak jsem říkala ne, že bych zůstala v Ostravě a tady začíná vlastně moje nějaká story, která je s firmou Gempact, u které jsem nastoupila v roce 2012 a od té doby jsem v podstatě součástí globálního týmu posledních 7 let change managementu. Super, já ti moc děkuji za krásný úvod. K tomu se samozřejmě ještě dostaneme v rámci tvé kariéry a toho popisu toho, co děláš aktuálně. Možná bych se vrátila ještě o trošku zpátky v tom příběhu. Ty jsi říkala vlastně, že jsi odjela časem jako au pair do zahraničí. Jaké to bylo? Byla to pro tebe velká změna, kromě teda toho jazyka, ta změna toho prostředí, jak jsi to vnímala tehdy? Ty příběhy byly zajímavé, tak když jsem vlastně poprvé přijela do Anglie a neuměla jsem tu angličtinu a maminka přišla ke mně a říká, would you like a cup of tea? Tak já jsem řekla ano, protože jsem nevěděla, co to vůbec, na co jsem je ptala, říkala jsem si, že je slušné říkat ano. Pak mi řekla, would you like a milk? Tak jsem řekla ano. Pak mi řekla, would you like a sugar? Tak jsem řekla ano. Donesla mi čaj s mlíkem a s cukrem, který mi dal vzpomínky na moje dětství mateřské školky, což jsem nikdy opravdu neměla ráda. A byla jsem zaražená, že vlastně ano, asi by bylo dobré se ten jazyk pořádně naučit, protože dostanu i nějaký produkt, který v podstatě nechci. Ale je to zase o nějaké té píli, že jako prostředí jako celkově v Británii pro mě bylo nové. Určitě lidé byli jiní, nebyli až tak zvyklí, třeba to bylo v roce 94, a nebyli až tak zvyklí, že tam bylo tolik lidí z východní Evropy, což si myslím, ta integrace už teďka je úplně někde jinde. Já jsem pro ně byla taková trošku jako slečna, trošku exotická i z toho hlediska, že oni vlastně nevěděli moc o České republice nebo o Československu. Takové nějaké dotazy jsem třeba dostávala, jako jestli máme televizi, jestli máme pračku. To bylo takové běžné. Já už jsem se na to nějakým způsobem zvykla. Vždycky jsem říkala, jo, jako tady to je celkem u nás taky normální. A je třeba zajímavé, že vlastně já pocházím
Moji rodiče oba dva jsou vysokoškolsky vzdělaní a měli velice dobrou práci v České republice, takže pro mě ty dotazy trošku v těch mojich 21 letech byly šokujících, protože jsem si říkala, aha, tak oni si tady toto myslí o nás. Samozřejmě já jsem si taky myslela na druhé straně, že v Británii všechno je ohledně, je tam královna, která tam velí a všechno to tam má pod palcem, což taky není ta realita. A ta Británie je taky hodně taková kulturně zvláštní a jiná, což mi vlastně pomohlo. Ono mi to hrozně pomohlo, že potom v mojí další kariéře, když jsem se naučila jako vnímat vlastně, jak ti lidi vnímají mě, tak jsem se ptala taky otázky, které mi vlastně pomáhaly v to chápat je a chápat tu jinou kulturu. Já si myslím, že tady tím začala ta moje nějaká cesta pochopení různých kultur. Vždycky jsem hrozně ráda cestovala, myslím do dnešního dne jsem byla asi v nějakých 70 zemích světa a pochopit lidi kulturně a pracovně je velice důležité pro jakoukoliv kariéru, jakéhokoliv nového zaměstnance nebo někoho, kdo prostě přijde do jiného týmu, jak se prezentuje. To jsou věci, které si myslím, že jsou důležité, ale vlastně takový nějaký ten osobní branding, což si myslím, že zrovna ty, Katko, na tady to si expert, tak je opravdu něco, co si myslím, že se nenaučíš. To musíš zažít. A zažiješ to tím, že komunikuješ s těmi lidmi, že se učíš od nich neustále a vnímáš v podstatě ty jejich různé náhledy na svět. A toto mi vlastně ta Anglie jako opravdu dopřála, protože pro mě celý tady tento nějaký těch mojich 14 let tam mě naučilo, že my jsme všichni stejní na jedné straně, ale máme různé priority, máme různé životní příběhy a máme různé zážitky třeba i z dětství. A tady toto nás hrozně ovlivňuje. A když se teď přesuneme do současnosti, protože to je jako velmi zajímavý příběh, který máš a vlastně jak to sdílíš ty poznatky a vlastně další informace, tak ty aktuálně pracuješ jako Global Change Management Director ve společnosti Genpact. Co si pod tím můžeme představit? Jestli bys nám to blíže popsala, co děláš, třeba nás poslouchá někdo, komu to nemusí být zřejmé, tak jestli bys to popsala blíže? Moje práce v podstatě má takové různé 3 části. Jedna je, že mám svůj tým, s kterým funguju a vlastně dělám konzultanta pro různé společnosti. Většinou jsou to globální FTSE 500 a těmto společnostem pomáhám v tom, aby ty změny, které budou implementovat, aby je implementovali takovým způsobem, který vlastně pro ně bude nejjednodušší, akceptovatelný a aby jejich týmy si připadali, že někdo se o ně stará. A já si myslím, že moje role je to i manažovat nějakým způsobem toho klienta v tom, že ví přesně, co těm lidem chce říct, že nemá strach z toho jim třeba říkat i negativa. A nemá strach z toho, nebo jim častokrát vysvětluju, proč je to pro ně dobré a proč určité tady tyto změny budou těžké i pro ně, protože management si někdy myslí, že zadají, já nevím, uděláme implementaci nového systému a všichni si myslí, tak my si koupíme fůru konzultantů a teď ti konzultanti za nás to udělají, my budeme mít tu slávu, protože všechno bude perfektní samozřejmě, no a potom budeme jenom oslavovat. Ono to tak není. Když většinou já přijdu ke klientovi, tak je to o tom, že je to nějaký vztah a jako konzultant pro mě je hrozně důležité, že já funguji v pozadí toho týmu a zase je vedu v podstatě k tomu, aby oni byli successful, aby oni věděli přesně, jako co se tam bude dít a aby cítili podporu toho, když jsou
nějaké rizika se objeví nebo něco nefunguje tak, jak by mělo, tak zase jim pomáhat v tom, aby měli tu otevřenou konverzaci s těmi týmy, aby jim řekli, co se děje, proč se to děje, jak se to děje. A tady toto je, kde já jim napomáhám se strategiemi hlavně a potom taky s implementací. Takže to je ta jedna část. Druhá část je vlastně můj tým, protože můj tým nemusí fungovat nebo nemusí pracovat pro stejného klienta jako já. Já bych se možná zeptat, jak velký máš tým teď aktuálně? Teďka aktuálně mám pod sebou 5 lidí, kteří jsou vlastně od Mexika až po Indii. A můj tým, my jsme globálně ve společnosti Gempa, která má 125 000 zaměstnanců, tak je nás 50. Takže my jsme takový trošku malý tým celkově, ale velice efektivní si myslím tým. Takže 5 vlastně change manažerů, kteří pro mě pracují momentálně, tak dělají pro jiného klienta třeba než já. Takže já pomáhám tomu týmu i v tom, že je podporuju, jakým způsobem mají dělat věci s tím klientem, že je to zase o tom vztahu s nima, nějaký ten jejich development, personal development, nějaký ten jejich, vlastně ten jejich příběh, že jim taky doplňuju. No a třetí část jako mojí práce je vlastně vyloženě prodej. Takže já se zúčastňuji velkých tendrů. Tyto tendry většinou jsou od 30 do 150 milionů dolarů, kde nabízíme různým společnostem reorganizace, transformace, umělou inteligenci a to je vlastně v procesech většinou finance, HR, IT a tam pomáháme vlastně firmám, aby měli jako tady tyto inovace implementované správným způsobem. Samozřejmě děláme i tranzice, takže od klientů některé oddělení přesouváme, anebo děláme takzvaný rebadging, takže vlastně, když se to řekne možná česky, odkoupíme zaměstnance od firem a potom je integrujeme vlastně do naší společnosti, co je taky součástí vlastně naší nabídky jako společnosti. Je nějaká oblast, která tě baví nejvíce, nebo to máš tak vyrovnané jako v rámci té pracovní náplně, co ti třeba nejvíc baví v rámci tvé práce? Já si myslím, že je to vždycky o lidech. Já musím říct, že já mám úžasný tým. Já opravdu mám tým lidí, kteří mají takovou tu passion, kteří prostě opravdu chcou a s nima se strašně dobře pracuje, takže to je pro mě taková ta denní satisfakce, že oni jsou tak kreativní, že dokážou vymýšlet věci, jak bychom to mohli udělat lépe. Prostě oni opravdu myslí na to, že ten proces bude co nejjednodušší, že to nebude mít nějaké dopady, myslí v podstatě na ty lidi, což jako pro mě obrovská satisfakce. S klientem, já vždycky miluju práci s klientem, protože to je pro mě takový, já tomu říkám bread and butter, kde pracovat s klientem a porozumět té nové společnosti je taky zajímavé, protože já v podstatě vždycky říkám, že já mám každý rok novou práci. No, takže pro mě vlastně pracovat pro nového klienta znamená ho poznat, rozumět té společnosti, rozumět těm cílům a každá ta firma je jiná. Měla jsem teda dlouhé období, že jsem dělala 5,5 roku pro jednoho klienta, ale předtím jsem dělala pro farmaceutické firmy, potom teďka dělám pro IT společnost. Takže i pro mě v rámci jako mojeho osobního nějakého rozvoje je zajímavé pozorovat, jak ty firmy v různých vlastně segmentech fungují a jaký mají třeba jiný přístup k té změně toho řízení, jaký ten management třeba, jak funguje jinak, co třeba tam i nefunguje. Protože někdy člověk, když to vidí jako kdyby být zaměstnanec té firmy, ale z té druhé strany, tak si myslím, že ty poznatky jsou pro mě takové naplňující.
BD jako celkově dělat tendry, to je trošku víc stres, si myslím. Ale zase, jak vždycky říkám, je to o lidech. Já jsem byla vlastně 14 dní zpátky v Amsterdamu, kde jsme byli u velké potravinářské společnosti a dělali jsme tam bidding, který byl úžasný. Ten tým byl prostě otevřený k tomu spolupráci, jak by to fakt mělo fungovat a bylo to takové, nejenom se prezentovat, byla to nějaká collaboration, jako fungovat spolu. Jo? A ta spolupráce tam šla vidět. Když jsem funguje jako dělala na jiných tendrech, tak tam je to vyloženě, řekněte nám, co umíte, řekněte nám, jak jste to dělali a my si vás možná vyberem. Tak to si myslím, že tady tato část pro mě asi je taková asi méně nebo má nějaký takový jako menší pro mě nebo přijanou hodnotu. Samozřejmě, když vyhrajeme tendry ještě v takové obrovské scale. Jako rozsah? Jo, v tak velikánském rozsahu je určitě zajímavé, protože to je další věc, že to zaručuje práci i mojemu týmu. No, takže tam je ta zodpovědnost vůči mojemu týmu, že budou mít dalšího klienta, že vlastně budeme mít práci příští rok, další rok, protože my fungujeme jako konzultanti, takže je to i tady tato osobní zodpovědnost vůči týmu je důležitá a proto ty tendry jsou velice důležité pro nás. Ale myslím si, že je to asi taková ta oblast, která pro mě externí nějaké prezentace jsou někdy horší, když beru, že třeba když děláme tendry, tak fungovat s týmem 30 expertů je strašně zajímavé, kde my kreativně si vlastně se bavíme o tom, co pro toho klienta je nejlepší. Jo, to je pro nás strašně důležité, takže my se na to podíváme z toho globálního hlediska, řekneme, aha, to už jsme dělali u tady toho klienta, tam byly tady tyto problémy, jak je můžeme řešit. To je zajímavá práce. Potom samotné vyložení jako prezentace toho solution nějakého, které my nabízíme, tak někdy to může být takové stresující až moc. Jasně. Mě by určitě zajímalo a možná i naše posluchače otázka vlastně, jak se dá skloubit úspěšná kariéra třeba v těch korporátních společnostech s rodinným životem. Jako, jestli na to máš nějaký jako recept, vím, že to jde samozřejmě, ale jako, jak jsi to třeba řešila ty, nebo? Asi je to, co teďka řeknu, je takové trošku šílené. Jako mi hrozně pomohl covid. I když hodně lidem, teď neberu určitě jako nemoc, ale beru jako to období, kdy hodně společností pochopilo, že já nemusím cestovat od pondělí do pátku a být přímo v kancelářích klienta. Toto mě vlastně vrátilo k tomu, že na co jsem apelovala celou dobu, že my nemusíme být neustále prostě tam s klientem, protože oni mají meetingy, oni na nás taky nemají čas. A můj takový harmonogram před covidem byl trošku děsivý asi pro hodně lidí, protože já jsem mohla být třeba týden v Chicagu, pak jsem letěla hnedka do Dublinu, tam jsem trávila další týden a odtama jsem letěla do Singapuru, takže jsem byla extrémně unavená a už jsem potom věděla, že tady toto není ideální, protože to cestování, tam není ani moc o to dělat tu samotnou práci, ale to cestování mě strašně unavovalo, protože být v podstatě tolika časových zónách ve 3 týdnech a nemít odpočinek bylo celkem náročné. Takže když jsme museli zůstat doma, tak toto bylo období, kdy já jsem uvítala i vlastně ze svého osobního hlediska, kdy jsem opravdu ráno vstala, i když jsem třeba měla meeting s Novým Zélandem v 5 ráno, ale pro mě to bylo lepší, než kdybych musela tam letět. No, takže jasně. To jako pro mě bylo super. A potom
musím říct, že tento status nějak zůstal, takže já momentálně vyjíždím z Ostravy minulý rok 3krát za celý rok, nebo 4krát na nějaký týden, což bylo úplně ideální. Jasně. Jo, oproti tomu, když před covidem jsem v podstatě odjížděl z domu každé pondělí a vracel jsem se každý pátek. Takže to bylo to složité období. Teďka už je to jako pro mě velice jednoduché, takže já si myslím, tím jsem jenom chtěla říct, že když člověk si projde něčím, což je fakt složité na to management toho rodinného života a potom i vlastně nějakého pracovního prostředí, tak když potom vznikne vlastně tady tato situace, tak pro mě to bylo jak pohádka, jako nějaká velice jednoduchá cesta. Takže to už nebylo něco takového, co by mě nějakým způsobem nějak omezovalo. Já jsem mohla jít v 6 hodin si zacvičit, nebo ráno v 5 jsem mohla jít na Lisou a to pro mě bylo prostě úžasné. Samozřejmě pro mě je velikánský rozdíl, že pro koho pracuji, takže většinou dělám pro globální klienty. Momentálně, co dělám projekt, tak dělám vlastně hlavně pro východní Afriku, Jihoafrickou republiku a Anglii, takže tam není ani časový posun, což je úplně ideální. Takže když začnu práci v 8 ráno, tak je to krásné. A což dříve bylo, že jsem musela mít třeba meetingy ve 3 ráno s Novým Zélandem, nebo s Austrálií, nebo s Japonskem, ale to se vlastně teďka změnilo během půl roku, což jako já jsem taky hrozně uvítala, takže jako můj osobní život a můj pracovní se extrémně zlepšil za poslední 3 roky. No, to říká jako hodně lidí, že vlastně po té situaci s koronavirem, že společnosti přešly do nějakého jako hybridního nebo jako modelu práce z domu, případně nějakého občasné návštěvy kanceláře, takže je pravda, že to bylo určitě pro mnohé z nás takovou jako zajímavou zkušeností v toto období, když se bylo náročné samozřejmě pro všechny. Možná se tam bavilo tě to cestování vůbec jako po tom světě, nebo to bylo v počátku takové jako nadšení a potom už to tak opadávalo, nebo jak jsi to cítila vůbec? Jako samozřejmě z začátku to bylo takové wow, já pojedu tam. Já když jsem ještě začínala v Jumpactu, tak jsem vedla Learning and Development pro Evropu, takže jsem jezdila hodně po Evropě a asi je to takové zvláštní. Já jsem třeba přijela do Rumunska, do Polska, do UK. Celý týden jsem vedla workshopy a pak jsem jela domů. Jo? Takže to bylo tím, že jsem prostě od 9 do 5 byla s lidmi, pak jsem samozřejmě musela dělat svoji vlastní práci, takže hodně lidí si myslelo třeba, ježiš, ty pořád cestuješ, ty vidíš tolik zemí. Jako není to tak. Jako, je fakt, že třeba když jsem měla workshopy v Indii, tak ano, potom jsem se jela podívat na Taj Mahal v sobotu a odlítala jsem až v neděli ráno, ale to byla výjimka. Jako většinou je to, uvidíš kancelář, uvidíš letiště, uvidíš hotel a samozřejmě večer, když jdeš s týmem nebo s managementem na večeři, tak to je jako další aspekt, ale že by člověk něco až tak viděl, jako to není cestování, to je práce. A ten rozdíl je, že když někdo jede do práce v podstatě, já nevím, 20 kilometrů nebo 5 kilometrů, tak když jsem dělala pro klienta v Poznani, tak jsem vyjížděla každé pondělí ve 3 ráno a vracela jsem se ve čtvrtek v 11 v noci. A tam je další zajímavá věc. Lidi na tebe mají čas v podstatě jeden den, taky mají svůj osobní život. Takže většinou si hodně sám. Jako to, a naučíš se mít rád sám sebe. Mi třeba z začátku dělal hrozný problém, já jsem vlastně pracovala pro klienta v UK, lítala jsem každé pondělí do Bristolu a vracela jsem se zpátky vlastně v pátek. A co bylo hrozně zajímavé, že
já jsem si uvědomila, jak jsem zvyklá mít neustále kolem sebe lidi, protože jsem vždycky vedla týmy, vždycky jsem měla týmy, s kterýma jsme prostě chodili na ten oběd, jo, že jsme měli takovou tu kulturu, že jsme chodili třeba večer si sednout. No a najednou já, když jsem dělala jako konzultant pro toho klienta, tak já jsem tam byla sama. A pro mě byl hrozný problém jít sama do restaurace večer na večeři. Takže já jsem měla hlad, ale najednou to skončilo tím, že jsem neustále jedla vždycky KFC, McDonald's nebo nějaký kebab. Což mi trvalo asi 3/4 roku, kdy jsem opravdu nejedla normální jídla. A potom najednou jeden den, to jsem byla někde u Manchesteru a já jsem se hrozně na sebe naštvala a říkám, ne, jako budeš jíst normální jídlo. Tak jsem si sedla do restaurace a jedla jsem sama. A to byl můj jako takový největší achievement toho roku. A když se mě někdo, můj šéf se mě ptal, jako, co si tento rok změnil. A já říkám, já jsem šla sama na večeři. A on říká, prosím. A já říkám, jo. A já říkám, víš, jak to bylo jako zajímavé. Takže co mě naučilo, jako kdyby cestovat nebo jezdit za prací. Jo, protože já jezdím za prací. Jezdit za prací sama bylo to mít ráda svoji vlastní společnost. Což mě nikdy nenapadlo předtím. No, to věřím, že pokud člověk cestuje pracovně dlouhodobě, tak to je asi hodně důležité. A teď trošku bych ještě zase odbočila k další otázce, která by mě taky zajímala, protože ty se dlouhodobě pohybuješ vlastně ve velkých společnostech, korporátních společnostech a moje otázka je, jestli jsi třeba slyšela od někoho, nebo jestli jsi nebo i ty zažila situaci, co se týče třeba problematiky pay gap, nebo nějakou diskriminaci formou, nebo něco takového. Obecně diskriminaci, jako měli jsme určitě i jako společnost, vím, že se to nějak řešilo, ohledně diskriminace. Já v mojem týmu, jako když mluvím za svůj tým, tak ne. Jako nemůžu říct, že oni byste asi jak cítili, někdy si teda děláme srandu za Amita, protože dlouhou dobu byl jediný muž jako v mém týmu, tak jsme si vždycky s něho dělali srandu, že on bude tak vybavený na manželku, jako, takže to bude jako pro něho super. My máme zvláštní postoj celkově, nebo já mám zvláštní, asi možná zvláštní postoj jako k týmu celkově, i když jako dělám pro klienta, protože častokrát já dělám pod klienta a mám pod sebou vlastně od klienta zaměstnance. Jo, takže třeba můj tým jako hlavní má 5 lidí, ale když já funguji na projektech, tak já můžu mít pod sebou až 50 lidí, kteří vlastně pracují nepřímo, oni mi nereportují, ale prostě nepřímo pracují na určitém projektu, tak to je spíše jako z toho projektového řízení. Jako já vnáším jako do mojeho týmu a celkově asi do té kultury u nás, že každý má hlas a já věřím v jednu věc, že jako jaké máme pozice, to je jedna věc, ale druhá věc je, že já nevidím, kdo je senior manager, kdo je manager, kdo je director, kdo je vice president. Jako pro mě toto není důležité. Pro mě je důležité to, že ty týmy fungují jako jeden tým. Takže já spíše razím tu cestu, která není postavená na hierarchii, ale spíše na schopnostech lidí. A doufám, že teda můj tým by řekl o tom, že i spravedlivě podle toho cením, protože vím, jaké samozřejmě mají, jako na jakých jsou pozicích. A myslím si, že moje roční hodnocení s nima to reflektuje na tom ročním hodnocením spíše. Ale týmově si vyloženě podporuji, aby moje týmy, ano, běžte a bavte se tady s těmi lidmi, učte se od nich. To je jedno, jakou mají pozici, jsou to pořád lidi, potřebujete něco chcete vědět. Takže já nějaký networking hrozně moc v mém týmu podporuju. A jako diskriminaci, já teda doufám, že oni by asi neřekli, že já je nějak diskriminuji, i když jako ten Amit byl jediný chlap v tom týmu a tak už jsme mu jako přidali ještě jednou jako pána, ale
Jako u nás se hrozně moc propaguje nějaká diversity, že máme ve vedení ženy a muže. Jako což jako jde vidět, což jako máme... Já na to mám svůj osobní názor, ano, určitě u nás ve společnosti ve vedení je hrozně moc žen, které dělají úžasnou práci. Někdy mi připadá, že některé ženy, s kterými jsem pracovala, takže sami se na sebe dívají jinýma očima. Že to možná není ani o té společnosti, ale že to je jejich osobní pocit. Že si myslí, že nejsou dost dobré. Že musí pracovat extrémní hodiny a dokazovat, že jsou dobré. Hodněkrát vidím, že jako ti pánové, že to nějak proplouvají takovým jednodušším způsobem, ale já si myslím, že to je asi postavené historicky na roli nějaké ženy a muže. Jako přece jen i v té domácnosti bych řekla, že pořád 80% žen asi doma dělá víc než ti muži. Třeba u mě doma je to trošku jinak, protože můj manžel dělá doma těch 80%, já dělám těch 20%, ale co jsou třeba moje kamarádky, tak jako jejich manželé vaří, pomáhají, jako to není o tady tomto, ale nějakou tu osobní zodpovědnost za ty děti nebo za nějaký chod té rodiny pořád ty ženy jako nějakým způsobem vedou. A nevím, jestli to vyplývá i tady z toho, že to je nějaký dlouhodobý jako mindset, který máme, což zase já si třeba osobně myslím, že je to správně. Zase já nejsem nějaký extrémní feminista v tom, že všechno musím dělat já, že když se jdu do restaurace, takže prostě všechno na půl, ne. Já si myslím, že když jdeme do restaurace, tak jako ten chlap má platit jako za to, že mě pozval. Jako já tady s tím vůbec nemám problém. Někdy tady toto vidím, že třeba u i těch mladých žen, které mají 35 a 30, že chcou dokázat tady tohle, nebo chcou prostě ukázat, že jsou i lepší než ti chlapi. A já si myslím, že se tím někdy škodí, protože se tím moc trápí. Já si myslím, že já věřím v to, že takové to heslo easier is better je i v tom osobním životě. Tento díl podcastu je o tvé zajímavé cestě, úspěšné cestě, kariérní. Co bys doporučila někomu například z České republiky, aby si vybudoval podobně zajímavou kariéru? Máš nějaké tipy, nebo nechci říct úplně rady, protože to je takové jako hodně zavadějící, ale spíš nějaké tipy, doporučení, které si myslíš, že by v dnešní době mohly fungovat? Jako myslím, že celková společnost se hodně posouvá do spektra té umělé inteligence. Někdy o tom mluvíme hodně, někdy si myslím, že lidi mají velkou představu o tom, že prostě přijde umělá inteligence a my nebudeme nic dělat a tady ta umělá inteligence udělá všechno za nás, což taky není pravda. Ale já si myslím, že se toho nebát, jo? Protože když se podívám na svůj nějaký život, tak přišly věci, které byly v tom životě a já jsem nikdy neměla pocit toho, že na to nemám. Vyzkoušet to vždycky můžu. A taková spíš ta rada jako myslet na druhé je asi důležité. A teďka mluvím spíše z toho change managementu je základní vždycky je what is there for me. Co je to pro mě, pro toho člověka v tom týmu, takže myslet na ty druhé. Protože ty společnosti, nebo kde teďka vlastně smíříme nějakým směrem, že začínáme používat hodně data, že fungujeme s daty a ty data, my jsme přehlcení daty, my jsme přehlcení informacemi. Takže za mě vybírat si správně to, co tě baví a to, co opravdu si myslíš, že jako tě bude bavit, ale vyzkoušej i to, co třeba si myslíš, že tě bavit nebude a někdy můžeš přijít na to, že vlastně je to pravé ořechové. Takže já jsem se nikdy toho nebála udělat tu změnu, zkusit to
ale otevřeně třeba říct i těm svým nadřízeným, hele, já to chci fakt zkusit. Já do toho dám 150%, i když věřím, že 100% je asi maximum, ale dám do toho prostě všechno nějaký svůj heart and soul, ale chci to zkusit. Když něco mi nepůjde, nebo něco nebudu vědět, tak já jsem měla obrovské štěstí na šéfy. A já nezapomenu, já jsem měla udělat tenkrát vlastně L&D strategii pro ten Heineken. Nikdy jsem to nedělala. A v té době jsem měla teda úžasnou šéfku. A já jí říkám, Krino, já už se nad tím trápím 2 dny. A ona byla v Bukurešti, ona sedla na první letadlo a přiletěla, my se to dělali celou noc. Wow. A jako myslím si, že mít takové lídry, které já jsem měla, které neustále mám, mě posunovalo dál. Takže proto já se snažím s mojím týmem být stejný lídr pro ně, jaké lídry jsem měla já a kteří pro mě dělali něco, co jsem si v té době myslela, že to asi není standardní, ale já věřím, jedné věci je leading by example. A pokud můj tým to vnímá stejně, což si myslím, že ano, tak si myslím, že toto je taky posunuje dál. Jak to posunovalo mě a najít si toho šéfa, který je ten, který tě bude posouvat, který ti pomůže, který ti opravdu v tobě věří a věří ve tvoje schopnosti. To je extrémně důležité. Někdy se ti to nepovede a to třeba můj názor na to je, že pro takového šéfa já bych pracovat nechtěla. Takže si myslím, že šéf je strašně důležitý. To souhlasím. No. Určitě. Já bych možná pokračovala v tom, že jako ten manažer nebo šéf je velmi důležitý jak pro tu práci, pro tu spolupráci i pro výsledky. Kdybych se měla vrátit zpátky vlastně k té otázce, tak vidím hodně jako se nebát, udělat tu změnu a mít takové to zdravé sebevědomí, jako prostě věřit si v tomto smyslu. A což vnímám jako taky osobně za důležité pro tu úspěšnou kariéru nebo pro tu zajímavou kariéru, která bude zároveň i naplňující. A možná bych se trochu přesunula ještě k další otázce, protože už se blížíme k takovému mírnému závěru této komunikace. Ale já mám otázky pro tebe ještě, Katko. Tak povídej. Mě by taky zajímalo, protože vím, že jako známe se nějaké 4 roky a vím, že jsi pracovala pro jednu společnost a asi před rokem si udělala velkou změnu. Ty taky? Ano. Která, a pamatuji si, když jsem se tě ptala, a kde budeš pracovat, tak bylo, to ti teď nemůžu říct, já ještě nemám jako oficiálně, že jsem byla přijata. A mi to udělalo hroznou radost a potom teda si mi řekla, pro koho pracuješ, tak úplně jsem z toho nadšená. A chtěla jsem se tě zeptat, jak ty to vnímáš jako někdo, kdo přichází do toho velikánského kolosu, kdo přichází do té obrovské společnosti, kterou pro tu společnost, co děláš, která opravdu je. A Genpact teda pro ně taky pracuje, takže jako znám tu společnost celkem blízce, protože můj kolega teda dělal change management asi před 5 lety pro tu společnost. A jak ty to vnímáš jako nový zaměstnanec a jak vnímáš třeba ten svůj osobní rozvoj tady z tohoto hlediska a co tam vidíš jako jaké pozitiva tady toho, ale třeba i negativa, protože si myslím, že to určitě jsou tam. To je určitě dobrá otázka, díky za ní. Přechod byl opravdu velká změna, protože předtím jsem pracovala vlastně ve strojírenské společnosti tady v Ostravě a aktuálně teda ten přechod byl před tím rokem docela jako příjemná velká změna. Je to velký kolos, jak jsi říkala, takže je to pro mě velmi zajímavá zkušenost a já to třeba vnímám jako po tom roce, jo. Ty to třeba zase vnímáš po těch x letech, co v tom pracuješ, ale jako moje fresh zkušenost je velmi pozitivní. Je to pro mě krok dopředu určitě, no. Tak já jsem moc ráda, jako, že se ti to líbí. Protože já si myslím, že to není pro každého prostředí. Opravdu jako není. My se vlastně hodně známe i přes nějakou marketingovou stránku, tak by mě, Hanko, zajímalo, jestli ti marketing teďkom třeba nějak pomáhá, nebo jestli třeba vnímáš vliv osobní značky obecně pro vývoj kariéry nebo pro nějaký
nějaký prostě kariérní proces, řekněme tomu, jak chceme, ale jestli ti to třeba někdy pomohl ten marketing takhle. Než jsme spolu začali chodit do školy, tak jsem vlastně o tom, protože mě to zajímalo, to téma, je to zase lidská stránka, tím, že předtím jsem byla spíše v procesu těch financí, což je, má dát ti dál, no to není až tak jako zajímavé, a když jsem s tebou začala studovat vlastně tu marketingovou komunikaci, co mi to dalo, mi to otevřelo oči trošku jiným směrem. A jedna věc, co třeba pro mě byla důležitá, my jsme vlastně začali studovat potom v době covidu, což pro mě bylo jako aha, tím, že jsem přestala tolik cestovat, tak najednou, a co já budu dělat? Jako, jo, to bylo takové zajímavé a vlastně začali jsme studovat to bylo všechno online, což... No, ten první rok byl online. No, což bylo, za mě bylo fajn, jako já jsem to měla jako ráda. Co mi to dalo, bylo hlavně jako z osobního hlediska, co mi to dalo, že jsem trošku viděla, co dělají jiní lidé, jo, protože jsme měli vlastně v našem kruhu lidi, kteří byli z různých prostředí, což pro mě bylo super, protože já se zase nepohybuju v tolika těch různých prostředí, spíše jako v těch velkých korporacích a v různých segmentech sice, ale ne třeba, že někdo pracuje pro malou firmu, jo, což pro mě bylo takové oživení. Potom, co mi to dalo, upřímně jsem dělala tender asi před 2 lety, který byl na keywords, jo, takže to bylo vyloženě na marketing, takže to mi pomohlo úžasně, to jsem byla z toho strašně nadšená, že já jsem věděla, o čem prostě ti experti mluví, tak to mi přidalo jako hodně. A další věc jako v tom brandingu, myslím si, že jsem se naučila i jednu věc, takové to nenucené PR, které vlastně jsme v té škole se naučili, a ten personal branding pro mě znamená to, že i já třeba jsem se zaměřila na moje týmy, že jsem s nima spolupracovala na tom, co oni by chtěli dělat. Jo? Takže oni vlastně díky tomu, že já jsem je přidávala do různých týmů, ne, to musíš zkusit, tak jsme dělali pro ně vlastně ten jejich personal branding, jako taky jsme vlastně začali budovat až po tom, co já jsem začala chodit do té školy. Myslím si, že personal branding je důležitý, protože když vidím třeba i tvoje některé komunikace, které máš na LinkedInu, mě to hrozně těší, protože tam jsou ti jako real people with a real message, jo? Takže oni opravdu, že tam je někdo, kdo to dělá, není to jenom ten šéf, jasně. Jsou to lidi, kteří prostě jsou v tom procesu, máte to moc hezky udělané, což se mi strašně líbilo, že tam je paní, která vyloženě něco vyrábí a říká, jak jí to ovlivnilo život, nebo jaké měla tam ty pozitivní zkušenosti, jo, z vaší společnosti. Já si myslím, že třeba i na nový nábor zaměstnanců tady to je úžasná věc. Jo? Takže neberu jenom personal branding jako v rámci svojí vlastní kariéry, ale myslím, že ten personal branding je v dnešní době velice důležitý i proto, že lidi už nepracují, jak třeba moji rodiče 30 let pro tu jednu firmu. Změnit společnost už není velký problém, jak býval, a lidi dělají někde 2 roky, 3 roky, naučí se něco a jdou pracovat někde jinde. Když si to vezmu, že můj taťka, když poprvé věděl, že vlastně už dělám pro 4. společnost, tak on z toho byl úplně nešťastný. On říkal, ty jsi takový fluktuant, to je hrozné. Jako jo. A já jsem teda z toho byla překvapená. Já jsem říkala jako aha. Což si myslím, že jako mladá generace tak vůbec nevidí, jako, protože oni se učí něco nového, učí se prostě, mají jiné věmy, a já si myslím, že aby ty společnosti přilákali ty lidi a řekli jim, proč oni jsou ti nejlepší a proč u nich budou fakt spokojení, co jim ta společnost dá, tak ten personal branding je něco, co si myslím, že je jako opravdu budoucnost jako těch společností, jak to udělat pro ty lidi jednodušší i v rozhodování. Jasně.
Já s tím určitě souhlasím, on vlastně se jedná o takový jako kdyby ambasadory nebo ambasadoring, takže to souhlasím, že to je velmi populární. Možná bych se ještě dověděla takovou jako jednou větu, že vlastně aktuálně lidi se nebojí mít zaměstnání, ale máme třeba u nás paní, která u nás pracuje skoro 50 let, jako je to její jiná práce, takže my jsme to strašně rádi. A vlastně to jsou takové jako dva střety těch, jako kdyby těch světů, no, takže to souhlasím, že to může být v dnešní době jinak, ale za mě tohle byla fakt super diskuze. Hanko, já ti moc děkuju, že jsi přijala mé pozvání. Já ti taky moc děkuji, Tkačko. Bylo to úplně úžasné. A posluchačům přeju hezký den a uvidíme se a uslyšíme se u dalšího dílu podcastu Marketingová hrana. Nashledanou. Děkuji moc, hezký den.